Ahoj, já jsem Milan Lempera a jak jsem včera avizoval, budu mluvit o Crosstime Database, což je databáze, která se dřív jmenovala CruxDB a v popisku mají něco takového, že to je obecná databáze, bitemporální databáze pro SQL a Datalog. Tak, možná první věc, jako proč jsem něco takového řešil, proč by to člověka mělo zajímat. Jak asi jako víte, tak svět funguje nějak jako v čase. A software je většinou nějaké zjednodušení toho světa v nějakém místě, v nějakém pointu a dost často ten čas je něco, co třeba si jako zjednodušujeme v rámci té naší softwarové abstrakce. A někdy to jako úplně zjednodušit nejde. Jo. Třeba si vezmete objednávkový systém, typický jednodušší malý objednávkový systém, má nějaké objednávky, má nějaké adresy, ale jako úplně neřeší to, že ta adresa se třeba časem může měnit, buď tam vzniká nějaká správa adres, což jako z pohledu uživatele není úplně intuitivní, ale nám se to hodí do našeho databázového modelu technického, do našeho zjednodušení. Nebo budete mít třeba evidenci zaměstnanců, kde je běžný, že se vám lidi vdávají, přejmenovávají, rozvádí nebo podobně a zase potřebujete s tímhletím nějak pracovat a zároveň ten člověk je furt ten samej, že jo? Není to jako jiná entita. Nebo třeba to, co, to bylo to, co jsem řešil já, chceme sledovat, jak nám rostou lidi ve smyslu, jakým rostem zdá, jakým roste nějaký koeficient, za který je fakturujeme ven, což je zase něco, co se v čase mění, ale chci mít ty historické hodnoty, abych dokázal počítat, co se dělo a tak. Další věc, co třeba můžu uvíct, když jsme řešili nějaký systém veřejných zakázek, kde je jako velmi důležitý, abyste byli schopni ukázat, jak přesně vypadala ta veřejná zakázka v daném čase, jestli tam ten zadavatel něco nezměnil, nepodstrčil, jo, takže zase potřebujete celou historii. Jak se k tomu jako staví databáze? Já jsem to dřív nikdy moc neřešil, respektive když jsme měli nějaké databáze klasické relační, tak buď se to neřešilo, nebo se udělala struktura, kde jste měli nějaký ten záznam a jeho verze v čase, což když jako ty verze používáte v různých dalších částech systému, tak vám to bopná a máte mnoho tabulek, které složitě spravujete. To, co jsem našel jako řešení a přijde mi zajímavé, je právě bitemporal database. Co znamená to bitemporal v tomhle případě? V databázi buď nemáte žádný záznam o čase, nebo tam máte jeden záznam o čase, nebo v případě bitemporal tam máte dva. Takhle jednoduchý to je. Ty databáze, které s tím časem pracují nějak přirozeně, mají zpravidla typy valid time, transaction time nebo decision time. Crosstime database používá transaction time a valid time. A přiznám se, že pro většinu těch mých příkladů nebo toho, co jsem řešil, mi stačil právě jenom ten valid time. Co to teda je nebo jak to funguje? Když jsem našel ten v té době ještě CruxDB, tak tam byla jako nějaká taková architektura. Koukám, že to není úplně moc vidět. Máte nějakou databázi, key value databázi, která slouží jako grafový index a má nějaké úložiště dokumentů. Máte nějakou Kafku jako transaction log a Kafku nebo něco jiného jako document store. Tak jsem si říkal, no jako ta databáze má strašně krásný API, ale tohle jako v životě nerozjedu, jsem to potřeboval na interní aplikaci. A pak jsem zjistil, že dobře, velmi výrazný obrázek, že na ty jednotlivé věci můžete použít všechno možné, AWS, JDBC, Kafku, in-memory databáze a tak dál, a můžete používat pro ty jednotlivé kyblíčky, tak jak tam předtím byly vidět. Takže tam moje architektura vypadala velmi jednoduše, měl jsem nějakou aplikaci, v ní jsem měl tu CruxDB jako Jarko a k ní jsem připojil Postgres a to mi vlastně stačilo, takže rozjetí nebylo tak zlý. A teď, jak se s tím vlastně pracuje, nebo jak se to používá? Máte základní transakce, nebo děláte transakce s dokumenty, to dokumentová databáze, put pro vložení, delete pro smazání, match to je něco, co zkontroluje, jestli záznam v nějaké chvíli nějak vypadá a když se to matchne, tak ta transakce pokračuje dál, když se to nemečne, tak nic, končí, evict je, když chcete něco zapomenout. Pracuje se s tím buď s JSONem, anebo já jsem to používal z Clojure, takže v EDNku. Tady je vlastně nějaký zápis, jak to může vypadat. Mám transakci, tady vkládám nějaký dokument, klíč hodnota, a nebo případně, kdybych chtěl použít ten evict, tak by to vypadalo třeba takhle. Takže to jsou ty data, co tam tečou. Dotazuje se to typicky datalogem, může tam být SQL, to ještě ukážu, ale mě teda velmi zaujal datalog, zeptám se, znáte to, někdo používáte to běžně v praxi, něco takového. A když jsem teď jako pro rámci přípravy té přednášky hledal, tak jsem zjistil, že datalog je starý asi tak jako já. Je to vlastně logický, logický deklarativní dotazovací jazyk. Když na to kouknete, tak to jako není, není tak zlý, jak by se mohlo zdát. Říkáte, najdi mi nějakou proměnou last name, takže to má otazníček, tím se značí, že to je logická proměna. A teď, když mám nějakou osobu, jejíž first name je John, tak si vytvořím logickou proměnou person a ta, pokud ta person má last name, tak to je právě to, co hledám.
Je to trošku jiný styl zápisů, ale mě tohle velmi baví, musím říct. Potom ty dotazy do databáze vypadají nějak takhle, k tomu se asi dostaneme v kódu, protože teď bych chtěl ukázat krátké demíčko. Tak, špatná strana. Tak, vybral jsem si ten příklad, který se dost podobá tomu, na co jsem to používal já. Máme nějaké kontributory a super. A máme tu databázi tady čistě jenom s tím in-memory úložištěm. A tady v rámci nějaké transakce, ještě nevím, jsem se nezeptal, kdybyste toho náhodou nikdo nerozuměl, tak je to closure, takže infixová notace. Na začátku je vždycky název funkce, tady jsou nějaké další parametry. Takže tady teď chci udělat transakci na nějakém databázovém nodu a tady říkám, proiteruj mi ty contributors a udělej mi z toho transakci, kde každý ten dokument bude put toho dokumentu v nějakém konkrétním čase. Tady jsem si pro názornost vybral rok 2015, aby pak bylo přehledný, až se budeme vracet v čase nebo posouvat v čase. Tohle asi není podstatný. Do té databáze jsem to nahrnul, takže když teď zavolám tady tenhle ten dotaz, který říká, najdi mi jména jakýkoliv, tak mi to tady vysype nějaký seznam těch jmen, které tam mám jako kontributory. Tak. Ty jména se vyšly nějakým generátorem, tak kdyby vám přišli hloupí nebo tak, tak se mi nevymýšlel, že to je generátor jmen. Zatím se mrkneme, co by se mohlo stát dál, že přijde nějaký další rok a dojde k nějakým změnám. Tady František Klapka je velmi dobrý programátor, takže mu zvýšíte nějaké jeho hodnocení a potenciálně mzdu. Radovan se rozhodne, že se přejmenuje, protože jeho jméno vykydal se mu úplně nelíbilo a Vilém s vámi přestane spolupracovat. Takže si tady uložíme ty změny do nějaké proměnné, zase to nahrneme do té databáze jako transakci a tady teda pro zjednodušení používám datum 1.1.2016. Tak a teď už se můžu zeptat databáze, opět je tady dotaz, jenom jsem ho trošičku rozšířil o podmínku, že chci, aby mi to vypisovali jenom aktivní lidi. Tak, jsem pustil něco trošku jiného, ale to nevadí. Tak, tady máme aktivní lidi, už tam jsou jen 4, vidíte, že je tady nějaké to nové jméno. Teď teda trošku pro jednoduchost v tom kódu si tady ten dotaz save proměný query active names a pojďme se podívat na to, jak se pracuje s tím časem. To je tahle ta věc. Já jsem schopný říct, polož mi ten dotaz do té databáze v nějakém čase, jo, že třeba v tom roce 2014 v tomhle případě. Jak jsem říkal na začátku, hrnu tam ty data s rokem 2015, takže 2014 nic. Když se mrkneme, jak to vypadá v roce 2015 v půlce, tak tam už je těch 5 lidí. V roce 2016 jsme deaktivovali toho jednoho člověka, takže pokud se nic nepokazilo, tak tam ty jména budou 4, přičemž ten jeden je přejmenovaný. Jo, takže vidíte, že velmi jednoduše se dotazuju na ty entity v tom konkrétním čase. Kdyby mě zajímala historie nějakého konkrétního člověka, tady to trošku rozhodím, aby to bylo vidět, existuje na to funkce entity history, kde zase říkám, na jakým nodu to je, tady dávám idčko toho záznamu, tady říkám, jak to chci seřadit, jestli od nejnovějších nebo od nejstarších, a ještě říkám, že chci, aby mi to vypsalo i data toho dokumentu. Takže tady máme právě toho Radovana, u kterého uvidíme nějaké to starší a nějaké to novější jméno, tady je jedna ta hodnota a tady je ta starší hodnota. Jo, je tam vždycky nějaké idčko té transakce a potom ty data. No. Může se vám stát, že chcete nějakého kontributora smazat, to je právě ta operace delete. Když to uděláme a znova si vypíšem ty jména, tak vidíte, že ten kontributor zmizel, ale delete nějak neovlivňuje to v historii. To znamená, když bych se vrátil do toho roku 2015, tak ten, tuším, tady až kružík, kterého jsem mazal, tam pořád je. A na to je právě dobrá ta operace evict, což je vlastně trošku problém těch, řekněme, historických a imutabilních databází z pohledu GDPR. Prostě v některou chvíli ty data potřebujete opravdu zahodit. Jo, takže operace evict je to, která opravdu jako zapomene všechno, co věděla. V tuhle chvíli jsem mazal toho, který se jmenuje nezapomenutelný. Vidíte, že nevytáhnu jeho historii a ani ty záznamy roku 2015 už ho neobsahují. Tak, tolik krátká ukázka. Potom, když by vás jako vám nevyhovoval ten datalog a tenhle ten přístup, tak Krux ještě poskytuje SQL adaptér, kde, tady to je zase teda v Clojure, definujete, že vlastně chcete vytvořit SQL rozhraní, že tam bude existovat nějaká tabulka, jakým způsobem ta tabulka bude vypadat, co bude mít za sloupce, jakým dotazem se vytvoří a pak se schopný s tím pracovat úplně klasickým SQLkem, což mi přijde poměrně zajímavé.
Kromě toho tam je spousta dalších vlastností, je tam nějaké fulltextové API, Java API, můžete to používat jako HTTP. A takže jako není nutné to používat z Clojure, ale můžete to používat úplně z jakékoliv aplikace jiným způsobem. Tak, to je asi všechno z toho krátkého intra.